krokodýláci, tak je to tady. Ahoj krokodýláci, podařilo se nám vysbírat neuvěřitelný 1 758 030 korun. Přátelé, zdravím vás tady ze stánku nadačního fondu Emil. Ahoj všem. Rád bych vás pozdravil. Dobrý den. Přátelé! Tak krásný večer, těšíme se na vás. Právě se nacházíme Ve stánku. Vás tady vítáme na Emilově stánku. A ten punč je úplně skvělý. Přijeli jsme do krásného Brna se stánku u Emila. Na stánku Emil. Pro nadační fond Emil. 103 punčů pro Emila. Jen tady ve stánku u Emila. Za celého Emila. Punč pro Emila. 103 punčů pro Emila. Těšíme se. Čau. 103 punčů pro Emila. Přijďte si dát Emilův punč. 103 punčů pro Emila. Prodávali skvělý punč. Přijďte taky a pomoci s prodejem punčů. Stavte se za námi na punč. Svařák, punč je výborný. Prodáváme tady punč. Mohli podpořit 103 punčů pro Emila. Máme tady výborný punč, svařák. Prodáváme na stánku u Emila punč. Přijďte na výborný punč. Přátelé, přijďte se podívat na stánek Emila. Se na vás tady budeme všichni těšit. 103 punčů pro Emila. Stavte se na skvělý punč. Punč pro Emila. Tak přijďte ke stánku Emila. Charitativní punč. Budeme prodávat svařáky, punče. Spousta lidí chodí, spousta lidí podporuje vás. Budou za to podpořeni handicapovaní sportovci. Už asi 5. rokem podporujeme nadaci Emil. A chceme podpořit mladé handicapované sportovce. Přijďte podpořit Emil punč. A přispět s námi se všemi na dobrou věc. A teď tady u Emila Přijďte za námi podpořit handicapované sportovce. podpoříte dobrou věc. Prodávat punč pro nadaci Emil. Tak se zastavte a přispějte na dobrou věc. Přijďte si dneska za námi do Emila pro svoji dávku radosti. Prodává punče na Moravském náměstí u Jošta. Dneska pomáháme Emilovi. Rád bych vás pozval na punč u Emila. Tak se tady stavte a podpořte dobrou věc. Takže přijďte, punčů máme hodně. Stánku 103 punčů pro Emila. Přijďte, máme skvělý punč. Na stánku nadačního fondu Emil. Tak budeme rádi, když se za náma zastavíte. Aby jsme podpořili spoustu projektů. Přijďte podpořit dobrou věc. Přijďte sem, letos se mimořádně povedl. Vnikající Emilův punč. 103 punčů pro Emila. Stavte se za mnou do Emilova stánku. Pomáhala čepovat punče pro Emila. Určitě přijďte podpořit, je to dobrá věc. Jsme moc rádi, že můžeme tuhleto organizaci podpořit. Uděláte jenom dobře, když přijdete za náma. Neodcházejte. Tenhle parádní punčový stánek. Celý měsíc jste punčovali a moc vám všem děkujeme.